Čau všichni, vítám se dnešního videa. Dnešní video bude reading vlog, ale nebude nějak specifický. Prostě jsem si řekla, že natočím týden mýho čtení, takže dneska je pondělí, nevím kolikátýho, 11. září. Původně jsem chtěla jako první knížku číst If We Were Villains, což je podobná knížka The Secret History, ale venku je 30 stupňů. Teď jsem si řekla, že to není úplně ten nejlepší vibe. Tady jsem si včera večer vybrala jinou a to je Between Shades of Grey od Ruta Sepetys. Ještě jsem ji teda nezačala. Je to historická fikce z druhé světové války z Ruska. Každý den si budu počítat, kolik stránek jsem přečetla a na konci vám řeknu. Nicméně jsem chtěla upozornit na to, že tohleto není úplně klasický týden v mém roce, protože ještě pořád mám prázdniny. Tudíž nechodím do školy, tudíž můžu číst celý den, což většinou nedělám, ale občas se to hodí mít celý den na čtení. Já už teda začítala knížku, je 12:48. Budu číst asi 2,5 hoďky. Dokončila jsem první část, jsem na druhé části, která se jmenuje Mapy a hadi. Jsem na stránce 109. Má to strašně krátký kapitol, takže se to dobře čte. Lina, což je hlavní hrdinka, byla společně s její mamkou a s jejím bráchou odvezeny vlastně na nějakou farmu. Jejich táta od nich byl vlastně oddělený a odvezen někam jinam. Ta Lina se ho snaží najít tím, že vlastně maluje. Teďko malovala na kapesník a ona to dává pak lidem, aby to posunuli dál, aby to dostalo k tomu jejímu tátovi. Jsem teda na kapitole číslo 29 a taky jsem zjistila, že to je založený vlastně tak nějak na pravdě, protože ta autorka je sice narozená v Americe, ale ta její rodina je z Litvy, odkud je i ta hlavní hrdinka a její rodina. Takže to je napsaný napůl jako z pravdy, což je ještě víc hrozný, než kdyby to byl vymyšlený příběh. To je zatím všechno, co mám k tomu co říct. Jdu dál číst ještě tak na hodinku, ale jako čte se to hrozně rychle, už jsem vlastně skoro v půlce. Skoro každá kapitola má ještě takhle dodatek z jejich života, jakoby z minulosti. Jsem na stejném místě, ale mezi tím, co jste mě viděli, tak jsem ještě cvičila. Šla jsem na poštu, měla jsem večeři, momentálně už je 7 a moje mamka odjela k zubaři, takže já si jdu číst. Jsem na stránce 170, kapitola 43. A zatím mě to baví číst, jsem zvědavá, jak to dopadne. A taky je tam troši linku romance. Reálně už není skoro vidět. Teď jsem přestala číst, jsem na stránce 228. Mám asi nějakých 100 stránek dokonce, ani mě nevidíte. Takže se to dodá do mýho Goodreads. Teďko jsou vlastně v tom, na té farmě, nebo je to jako pracovní tábor, ale oni to nazvali farma. Má to už jenom 100 stránek, takže jsem docela zvědavá, co se tam stane. Jsem momentálně 66% v té knížce, takže za dnešek, což je pondělí, jsem přečetla teda 228 stránek Between the Shades of Grey a my můžeme jít na úterý. Krásné poledne, momentálně 12 hodin, nebo 11:53. Já jsem skoro ráno šla do knihovny, protože jsem si potřebovala půjčit Harryho Pottera na moje video 23 knížek za rok 2023. Nicméně, dneska plánuji dočíst Between the Shades of Grey, co na stránce 228, kde jsem skončila, takže to jdu teďko dočíst. A pak se půjdeme spolu vybrat druhou knížku, kterou v tomto videu budu číst. Myslím si, že pak začnu Towers Falling a budu se ji snažit dočíst dneska, protože má 220 něco stránek a ještě k tomu jsou tam úplně obrovský písmena.
Četla jsem Between Shades of Grey a já se cítím vždycky hrozně divně, když mám oznámkovat historickou fikci, ještě fikci, která je vlastně založená tak nějak na pravdě. Spíš hodnotím to psaní a tak byla ta knížka postavená. Dala bych jí 4 hvězdičky. Musím říct, že na konci je docela dost nezodpovězených otázek. Pokud jste ještě nečetli, tak bych si ji určitě přečetla. Nevím, kolik ta autorka má knížek, já jsem četla 2 od ní. A myslím, že tady u tý psali, že to je její první knížka. Jo, Between Shades of Grey is her first novel. Takže tohle je první knížka, kterou napsala. A jdu se podívat, jestli jich má víc. Má jich docela dost. Má 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 knížek má. To je moje první knížka za tohle video. Asi začnu teď číst to Towers Falling. A je to docela fitting, protože dneska je 12. září, to znamená, že včera bylo 11. září, o čem ta knížka je. A už to je 22 let. Já teda budu přečíst pár stránek ještě z tohohle a uvidíme se. Jenom ta dedikace, nebo jak to řekne česky. Dedicated to all who were lost and all who survived. Asi úplně nevím, jestli chci číst další smutnou knížku, protože nevím, jestli jsem na to připravená. Takže asi pro dnešek asi teďko číst nebudu a uvidím, jestli si dneska večer ještě vyberu nějakou knížku, kterou budu číst místo týhletý, protože další historickou fikci, která je založena na pravdě a je smutná, asi nezvládnu. Nemůžu se rozhodnout, jestli chci začít A Flicker in the Dark, anebo Sometimes I Lie. Takže to budu vyfotit na Instagram. Pokud mě nesledujete na Instagramu, tak mě sledujte, jmenuji se tam Lenca a Palmova. Mezitím se budu koukat na nějaký videa nebo možná stříhat. Tohle je můj příspěvek a já teď počkám nějakou hodinku nebo tak, uvidíme. A mezi tím vás jdu nabít, protože se vybíjíte. Když jsem na Instagram koukala před cvičením, tak tam bylo 50 na 50. Takže... Flicker in the Dark. Teďko je 51 na Flicker in the Dark. Jste za mě vybrali, že budu číst Flicker in the Dark, což je o holce, jejíž otec byl seriový vrah, teďko je zavřený a začnou se objevovat nový, úplně stejný vraždy. My dneska grillujeme, takže půjdu ven a začnu číst a jsem zvědavá, jaký to bude. Možná ještě v tomto videu přečtu Sometimes I Lie. Nevím, nejsem úplně jistá, kterou knížku chci číst dál. Odpoledne. Já jsem zhruba dneska už od 7, takže jsem ještě četla ráno a dočetla jsem knížku na stránku 105. Momentálně už se ztratila ta holčina, což je v tom obsahu, takže žádný spoiler vám neříkám. Nicméně mi přijde, že ta knížka je hrozně pomalá, protože za těch 100 stránek vlastně jsme se dozvěděli trošičku o tom životě té hlavní postavy Chloe. Ona je teda psycholožka, takže jsme se dozvěděli o jejím životě, o jejím partnerovi, víc o tom, co udělal její táta a tak dále. Je tam ještě spousta teda mezer. Nicméně mi přijde, že za těch 100 stránek se nic moc nestalo a až teprve teď se vlastně ztratila ta holka. Ne.
Jdeme s mamkou v neděli, ne, v sobotu jdeme na muzikál na Tři mušketýry a chtěli jsme Kopečnýho jako D'Artagnana a jako Atose jsme chtěli Vojtka. A ani jeden tam není. To o tom není tohle video. Jdu číst teďko odpoledne a uvidíme, kam až se dostanu. Teoreticky, kdybych si teďko četla ty 2 hodinky, tak bych se měla dostat někde okolo 300 stránky. A má to nějakých 300... Já se nechci moc koukat, abych neviděla nějaký spoiler. 354 stránek. Teď jsem zavřela tu kameru a zjistila jsem, že jsem vám chtěla ještě říct, kolik jsem přečetla včera stránek. Tady jsem přečetla 113 stránek toho Between Shades of Grey a pak 45 stránek toho Flicker in the Dark, takže jsem přečetla celkově 158 stránek včera. Ráno, dneska je středa, je reálně 6.34, já jedu dneska k taťkovi, takže jsem se musela zabalit knížky. Já nevím, co budu číst a zabalit si na nějakou dobu, já tam reálně jedu na 3 dny. A vzala jsem si 3 knížky. Včera jsem chtěla dočíst Flicker in the Dark, ale jak se mi to nepovedlo, jsem na stránce 254, takže už nějakých jenom 100 stránek dokonce. Teď tam je hlavní podezřelej pro tu hlavní postavu, co vám nebudu říkat, ale jestli to skončí takhle, což doufám, že ne, protože tady ten nápad jsem měla už od první kapitoly, už to nabralo ten spát, začíná tam být víc a víc spojitostí mezi těma vraždama vlastně, co se teď dějou a mezi tou psycholožkou, tou hlavní postavou. Trošku se bojím toho, že tam nebude žádný plot twist a že tohleto fakt bude jako konec a já nechci. Takže tak, já dneska ještě točím vlog do mýho Dny se mnou, že pokud jste to neviděli, tak si běžte podívat, bylo to minulý týden a my se uvidíme, až budu číst. Zažila jsem Flicker in the Dark a dala jsem jí 4 hvězdičky. Nakonec to byla dobrá knížka, nebudu vám říkat nic o tom konce, protože nechci žádný spoilery, nebo kdybyste to četli, tak abyste nevěděli. A jdu číst další knížku. Vzala jsem si sem tuto Anatomy Love Story od Dana Schwartz, což má být nějaká gotická romance, nejsem si úplně jistá, co to je. Nevím, gotický je takový podzimní. A tak je to z Edinburghu z roku 1817. Přišlo mi to jako podzimní, nevím, 334 stránek, takže to budu teďko číst. Už 11 jsem teďko dočetla stránky 153. Je hrozně těžký vysvětlit, o čem ta knížka je. Nicméně má takový 2 linie. První je o Hazel, který je 16, myslím, nebo 17. A chce se stát chirurgem a ta Hazel je vlastně z bohaté společnosti. A pak je tam Jack, který krade těla z hrobů na právě operace a ten je teda z té chudší vrstvy.
ta Hazel teďko chodila na lekce anatomie, jelikož to z doby 18-17, takže ženy vlastně nebyly dovolený na ty hodiny chodit a v podstatě jenom byly v té společnosti na to, aby se ptali a měly potomky. No, takže jistý hodiny vyhodili, jinak to nejspíš bude všechno tady v tom obsahu. A ona teď vlastně se snaží, i přesto, že jistý hodiny vyhodili, se pořád stát chirurgem. Takže tak, jsem asi 45%. Jinak miluji ten obal, ten je fakt nádherný a má to ještě druhý díl, který momentálně úplně nevidím teďko důvod napsat druhý díl. Teď mě to baví. Já vím, že to není jako pravdivá story, ale je strašně zvláštní vidět vlastně, jak se ta anatomie zrodila, když jsem sama jako studovala anatomii teďko. Sami to opakuje anatomii z minulého roku. Určitě jako nemusíte znát anatomii, jestli si to chcete přečíst. Takže tak, já půjdu spát a my se vidíme zítra. Jo, jinak dneska jsem přečetla 100 stránek toho Flicker in the Dark a 153 stránek anatomy, takže jsem přečetla 253 stránek za ten den. To je zatím nejvíc, co jsem přečetla za tenhle týden. Jinak tady to dává hrozně velký podzimní vibes. Jsem na stránce 225, takže už mám nějakých jenom 110 stránek do konce. Dneska jsme byli ráno na procházce a vrátila jsem se okolo druhý a od té doby jsem jenom četla. Teďka už vlastně ten Jack a Hazel spolu uzavřeli nějakou jako dohodu, řekněme. Zrovna to bude pokračovat, mám už jenom těch 100 stránek a ještě mi přijde, že tam je toho spoustu, co vyřešit. Takže možná ten druhý díl má smysl. Doufám, že to neskončí na cliffhanger. Podívejte, kdy vychází ta druhá. Aha, ona už vyšla. 28. února 2023 vyšla. Já se nechci kouknout na ten obsah, protože nejdřív chci dočíst tady knížku a pak se chci kouknout, o čem je ta druhá. Takže tak já jdu dál číst a my se uvidíme až... Asi až to dočtu, protože teď už nemám žádný update, který bych vám mohla dát bez toho, aniž bych vám to nějakým způsobem spoilerovala. Moc hezky se mi to čte a trošku jsem se bála tím, že je to z roku 1817, že to bude těžká angličtina a celkově jako se to bude hůř číst, ale vůbec. A ještě vlastně v té knižce jsou takhle vložený různý články o té anatomii, nebo jsou tady třeba dopisy. Ale fakt mě to dost překvapilo zatím. Myslela jsem si, že se budu trošku nudit, ale vůbec. Vyšla jsem Anatomy Love Story a dala bych ji 4 hvězdičky. Upřímně jsem nebyla překvapená tím koncem a i přesto, že to píšu, že je to jako mystery, nevím, úplně bych to tak nenazvala. Se mi to strašně líbilo, není to úplně romance, spíš bych to dala do literární fikce. Myslím si, že se budu kupovat ten druhý díl, protože jsem zvědavá, co s tím ta autorka udělá. Za dnešek jsem přečetla 181 stránek. My jdeme na sobotu. Myslím si, že budu číst až doma, protože ráno potřebuji se stříhat video z minulého týdne a pak jdeme na muzikál s mamkou. Takže tak, já už budu spát a uvidíme se zítra. Dobré odpoledne, dneska už je neděle, momentálně je 15:30 a já jsem včera, to s vámi vůbec nemluvila, ani jsem nic natočila podle mě, přečetla jsem celých 25 stránek Everything I Never Told You, ale rozhodla jsem se, že jelikož dneska už je 15:30 a nečetla jsem nic, tak jsem se rozhodla, že tady tu knížku na chvíli odložím, protože chci zase začít příští týden číst ty 23 knížek do roku 2023, takže pokud dneska něco budu číst, tak asi začnu Harryho Pottera, což jsem nikdy nečetla, viděla jsem ty filmy, tudíž dneska teda pokud ještě budu číst, což myslím si, že večer, jo, protože my jdeme ještě na hokej, si začnu číst Harryho Pottera. Včera jsem vlastně dopoledne stříhala a odpoledne jsem s mamkou jela na muzikál Tři mušketýři, potom do IKEA a vrátila jsme se domů někdy v 8 a koukali jsme se... Jo, na ostrov, na film. Takže jsem včera fakt vůbec nečetla, nebo 24 stránek, teda abych byla přesná. Teďko se půjdu vysprchovat, půjdu se umýt hlavu, protože se chci ostříhat, pak se najím, půjdeme na hokej a večer si pak budu číst.
to je celý můj update. Myslela jsem si, že přečtu za tohle video 4 knížky, protože jsem si myslela, že tuhle vlastně přečtu sobota, neděle, ale prostě na to nebyl čas. Se nějak nechci nutit do toho, abych jako četla. Uvidíme se, jestli ještě budu číst, tak až budu číst. Koupila jsem se nový stativ, takže už nepadá. Je teda o něco vyšší než ten první, ale to nevadí. Dneska je pondělí teda a končím tenhle můj weekly reading blog. Takže si to shrneme. V pondělí jsem teda četla 228 stránek Between Shades of Grey a v úterý jsem přečetla 113 stránek Between Shades of Grey, takže jsem tu knížku dočetla. Dala bych jí 4 hvězdičky. Potom ještě pořád v úterý jsem přečetla 45 stránek Flicker in the Dark, takže za úterý jsem celkově přečetla 158 stránek. Ve středu jsem přečetla 109 stránek Flicker in the Dark, ve čtvrtek jsem jí dočetla a přečetla jsem 100 stránek Flicker in the Dark. A tý bych dala teda 4 hvězdičky. Byl to dobrý thriller. A ve čtvrtek jsem ještě přečetla 153 stránek knížky Anatomy Love Story, takže ve čtvrtek jsem celkově přečetla 253 stránek. A s touhle knížkou jsem teda pokračovala ještě v pátek, kdy jsem přečetla 181 stránek a dočetla jsem jí. Dala bych jí 4 hvězdičky. Hrozně se mi líbila, těším se na ten druhý díl. V sobotu jsem přečetla 24 stránek Everything I Never Told You, s tím, že tuhle knížku jsem teda zatím ještě odložila. A v neděli jsem přečetla 57 stránek Harryho Pottera prvního dílu. Takže to je můj týden čtení. Dohromady jsem přečetla 1110 stránek a nejvíc jsem přečetla teda ve čtvrtek, kdy jsem přečetla 253 stránek. Takže jsem za tento týden přečetla 3 a kousek knížek. Doufám, že se vám tohle video líbilo a my se uvidíme zase v neděli. Pivens smile. Bye. A čtěte knížky.